Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte zahájení školního roku, nové dětské hřiště a na závěr Handelsfest a festival házené. První školní den bývá vzrušující, ale i stresující záležitostí, a to jak pro žáky a učitele, tak pro ostatní pracovníky a rodiče. Přesto na školní léta zůstává nespočet vzpomínek, třeba na výlety, první lásky, pedagogy. A některé z nich si připomněli i představitelé města. Popravdě řečeno, už si to moc nepamatuji, protože paměť je milosrdná a nepříjemné zážitky vytěsňuje, ale mám takový mlhavý dojem, že první školní den pro mě byl větší trauma než radost. Ale pak se to postupně vylepšilo, takže já na školu vzpomínám velmi rád. Zažil jsem tehdy obě dvě budovy nebo obě dvě pracoviště jedné základní školy, protože v té době byla v Kuřimi jedna základní škola. Takže jsem začínal na Junmanově, pak od 5. do 8. třídy jsem chodil na Komenského a v 9., když jsem byl v 9. třídě, tak se škola rozdělila na dvě. A protože sportovci patřili na Jungmanovu, tak já tehdy jako takový jako nemoc dobrý sportovec, ale přece jenom duší sportovec jsem skončil na Jungmanovu. Na svůj první školní den už si popravdě moc nespomínám, přestože tady na téhleté škole jsem zažil spoustu let ještě před nástupem do školy, protože moje máma byla na téhleté škole dlouho let a spoustu let učitelkou. Takže já si svůj první školní den vlastně ani tak nespojuju s touhletou školou, protože já jsem tady nastoupil už snad někdy ve dvou, ve třech letech, kdy jsem tady capkal. Takže já tuhletu školu jako v podstatě mám spojenou opravdu s celým svým dětstvím. Jo? Myslím tedy školu Jungmanova. No a samozřejmě, když se bavíme o Tyršovce, tak to byla zase doba, kdy já jsem končil už školní docházku, tak vlastně Tyršovka se teprve stavěla. Na svůj první školní den si nevzpomínám. Vzpomínám si na tom, že jsem plakal, protože paní učitelka neposadila vedle mě Vašínovou, s kterou jsem chodil do jedné třídy od jeslí. Asi těmi nejvíce emočně nabitými se 1. září stávají studenti prvních ročníků středních škol a také ti nejmenší, prvňáčci. Podpořit významnost začátku povinné školní docházky proto přišlo vedení radnice přímo na půdy škol. Vždy, co jsem na zahájení školního roku chodím jako starosta a když to srovnám tím, co bývalo kdysi a tím, co je dnes, tak to jsou dvě úplně jiné věci, to zahájení tehdejší školního roku, to byla spousta oficialit, projevy přenášené rozhlasem, projevy ministra školství a nevím ještě koho, spousta řečí o výchově k vlastenectví, socialismu a podobně. Tady tenhle ten balast už dávno padl a myslím si, že dnešní škola, byť k ní můžeme mít různé výhrady, teď tím nemyslím kuřimské školy, ale obecně k tomu, jakým směrem se vzdělávání v České republice ubírá, tak ty dnešní školy jsou, řekl bych, daleko příjemnější, podnětnější, daleko víc rozvíjí talenty dětí a tak dále a tak dále. Takže ta změna v tom srovnání, to je, jak se lidově říká, nebe a dudy. Hledáme pořád nějaký způsob, jak se přiblížit, jak nenutit to malé dítě, aby stoupalo na špičky, ale spíš se jako přiblížit k němu a motivovat je a vysvětlit jak rodičům, tak těm prvňáčkům pěkně, hezky, že život je prima. Ten nový školní rok, který nás čeká, tak za mě je důležité, aby jsme do něj přistoupili hlavně s pozitivním přístupem na všech frontách, a to i na rodičovské frontě. Nebáli se toho, že nás čekají v letošním roce některé možná opakované problémy, které jsme měli v předchozích letech. Nebojme se toho. Vím, že jsme se dokázali prostě s covidem na školách vypořádat, zvládli jsme to a nebojíme se toho ani pro ten letošní rok. Máme na to dneska už nachystané nástroje, jak pro vzdálenou výuku, tak pokud by to teda nastalo, a což já doufám, že se nám podaří tomu čelit lépe, že i naše imunitní systémy budou připraveny lépe,
Takže hlavně bych chtěl, aby jsme přistoupili do toho nového školního roku tak, že z toho budeme mít radost, že začíná a že se děti budou do škol těšit. Příprava letošního školního roku byla, dá se říct, klidná a vycházela z rady, kterou já jsem dostal, když jsem byl učitelský elef od svého ředitele. A ten mě řekl, prázdniny jsou pro děti, ale ne pro tebe. Čím důkladněji se připravíš o prázdninách, tím s nás ten školní rok proběhne. Na Vánoce už pak všechny jenom nakopneš a ono se to dokulí zase až do prázdnin. Myslím, že jsme připraveni dobře. Já mám velkou radost z toho, že na našich kuřimských školách jde nejenom nahoru ten stav těch budov, ale školy tvoří hlavně lidé. Lidi, kteří pro tu školu pracují, dělají to se zápalem, který je mi hrozně sympatický a mám radost z toho, že se na školách i zlepšuje celkově nějaká komunikace směrem k rodičovské veřejnosti. Když to srovnám opravdu o pár let zpátky, tak obě ty školy šly velice kvalitou nahoru, myslím teď zase budovy, myslím vybaveností budov. I přes letošní rok se udělalo zase spoustu práce. Vždycky, když přijdeme na základní školu Jungmannova, tak každý, kdo tady přijde, tak říká, vy máte neobyčejně krásnou školu. Na základní škole Tyršova se přes letošní rok zase podařilo posunout výmalby tříd, realizaci krytů topení, realizovali jsme novou školní tělocvičnu, která má krásný nový sportovní povrch Taraflex a opravujeme i vzadu školní hřiště, který slouží dětem pro hlavně tu atletickou přípravu. Takže i v téhleté části si myslím, že máme se na co těšit, máme radost z toho, že nám zase ty školy, který sami bez těch dětí nejsou naplněný vlastně tím duchem a teprve ten samotný start toho školního roku je naplní tím, co je tou krví v těch žilách té školy a to jsou právě samozřejmě děti. To, co jsme si někdo ještě před pár lety nedokázali představit, tak v uplynulých dvou letech se stalo realitou, to byl covid. To, co jsme si nikdy nedokázali představit ještě nedávno, tak se také stalo realitou. To jsou dnešní ceny energie a nutnost šetřit, kde se dá. Takže když tyhle ty dvě obavy spojím dohromady, tak je z toho jedna velká obava, že i tento školní rok nemusí dopadnout úplně dobře, ale já věřím, že to nějakým způsobem zvládneme, jak covid, tak energie. A že děti a učitele ze škol vyženou až prázdniny. Očekávám s napětím, kolik dětí z Ukrajiny bude pokračovat ve školní docházce. Byli jsme hrozně rádi, že jim můžeme pomoct. Oni nežijou v tak příjemné zemi jako my a mají úplně jiné starosti než my. Ve chvíli, kdy zjistím, že některé děti z Ukrajiny se odstěhovaly, budeme moct zase vyjít vstříc jiným dětem, které jsme nemohli přijmout z toho důvodu, že aktuálně máme kapacitu 710 dětí plně naplněnou. A co si přeju do příštího školního roku je to, aby se nám dařilo, aby byly spokojené děti, aby byli spokojení rodiče a aby byli spokojení zaměstnanci. A já vím dopředu, že se to vždycky nepovede a doufám, že všichni, kteří budou nespokojeni, tak přijdou a dokážou formulovat, tohle se mi nelíbí. A všichni, kteří budou spokojeni, tak to budou křičet do světa a půjdou třeba do Alberta s tím. Já bych hlavně popřál prvňáčkům na to, aby do školy chodili s radostí, aby se nebáli toho, že škola hrou, to od Jana Amose Komenského, by měla být opravdu škola hrou a nebáli se toho, že teď, když přišli z mateřské školy, kde si hráli, tak že by tady ta hra přestala. Ona je to pořád hra jenom v jiném prostředí a s jinými lidmi. Zároveň tady potkají spoustu nových kamarádů, se kterými vlastně tahle ta soutěž ve škole bude pro ně mnohem zajímavější, pokud si ty kamarády pokud se s nimi dokážou navázat dobrá přátelství a většinou ta přátelství bych přál všem, ať vydrží na celý život, protože ta přátelství, které vznikají právě ve škole, tak nám pomáhají potom do dalšího života. Takže já bych se fakt hlavně soustředil na to, ať mají děti radost z toho, že do školy chodí a ať tady chodí za svými kamarády a učiteli rádi.
Já jim každý rok přeji to samé, aby je škola bavila, aby do školy chodili rádi, aby se tady také něco dozvěděli, něco naučili, aby si tady vytvořili také nějaké návyky potřebné pro život a aby na tu školu potom v dalším životě vzpomínali jenom v dobrém, jako na nejlepší část svého života. Takže to jim přeji i letos. Asfaltového plácku nejprve odfrézovaná plocha připravená pro další revitalizaci. Instalace nového hřiště na Brněnské ulici byla v létě v plném proudu a dnes už se zábavné a odpočinkové místo těší veliké oblibě. Pravidelné uživatele jistě potěší, že finální úpravy teprve přijdou. Zrekonstruované a rozšířené hřiště na Brněnské nabídne možnost využití jak pro menší děti, tak pro děti větší, dokonce i pro dospělé. A tam, kde byl asfaltový plácek, který už nebyl příliš využíván a nebyl ani příliš využitelný, jsou nové prvky pro například protažení těla, pro cvičení, posilování. Jsou zde konstrukce jak pro malé děti, tak pro ty dospělejší. Je zde posilovací stroj i pro dospělé, kteří ho mohou využívat. Byla zde upravena plocha místo asfaltu, je tady polyuretan, který je měkký a bezpečný i v případě pádu dětí z těch atrakcí. Změny dozná i původní dětské hřiště, je to tak, že zde bude zachováno pískoviště, budou zde instalovány nové herní prvky, budou zde pružinová hupsadla, dvě kládové houpačky, řetězová houpačka, trampolína a také dvouvěžová sestava se skluzavkou. Samozřejmě zde zůstane nedávno nainstalovaná lanová pyramida. Ty původní ostatní dětské herní prvky, které už poměrně narušil zub času, budou odstraněny. A dále už zde jsou namontovány nové prvky mobiliáře, lavičky, odpadkové koše. A nové chodníky jsou tady, bude doplněna a rekonstruována zeleň a mimo jiné vysazeno 8 nových stromů. Každoroční sportovní a rokové rozloučení s prázdninami pořádají kuřimští házenkáři už od roku 2013 v rámci oslav 70 let od založení házenkářského oddílu v Kuřimi. Dvoudenní turnaj mladšího žactva doprovázel zábavný program plný hudby, her a jídla. V Kuřimi se odehrává největší mládežnický turnaj, který tady vlastně vůbec pořádáme. Je tady 24 týmů, což je nejenom hezký výsledek toho, že o Kuřim jako o pořadatele sportovních klání je zájem. Máme tady krásná sportoviště, ale zároveň je to i takový výsledek, že dneska je to už tradice, festival házené na Jižní Moravě. A tahle akce, tenhle turnaj mládežnický, který je určený pro kategorii mladších žáků, tak patří vlastně k největším turnajům svého druhu v České republice. Navíc je to doprovázeno už od roku 2013 tou aktivitou, kterou házenkáři založili právě před těmi vlastně 10 lety, a to je festival Handelsfest, takže to je zase takové pěkné snoubení toho pobíhání na hřišti s tím, co vlastně i k té házené tak trochu patří. To je rocková muzika a ta rocková muzika prostě k tomu házenkářskému sportu patří, takže vždycky jsme si to tak trochu dokázali užít i jako takové poděkování vlastně rodičům a všem, kteří podporují ty děti ke sportu. Takže je to vlastně taková přímá linka k těm rodinám, jak je dostat nejenom tady na tribunu, aby pozbudili děti, ale zároveň, aby si to přišli potom i užít tady večer a vlastně tak nějak završili to léto, protože vždycky máme poslední prázdninovou sobotu a snažíme se udělat takovou tečku vlastně tady tímhletím drobným malým naším kuřimským festivalem. Turnaj je dvoudenní, je to samozřejmě náročný pro ty účastníky, proto někteří přijížděli už v pátek, kdy se ubytovávali na základní škole Jungmanova,
A takže využili toho zázemí, a aby tady ti, kteří jedou opravdu z dálky, jako je Písek, Liberec, konec konců i Zlíňačky a další týmy, Pražský háje, tak aby tady byli už na ty ranní zápasy brzo. No a v té konkurenci, která se tady sešla, tak bylo pro nás cílem, aby se naše kuřimské týmy dostali, vybojovali postup ze skupiny. Klukům se to povedlo úplně báječně, protože ti dokonce základní skupinu vyhráli a postupují z prvního místa, takže uvidíme, jak to bude vypadat druhý den. Naše děvčata odehrály dneska všech těch pět zápasů skvěle. Sice zaznamenali tři porážky, ale ve všech těch zápasech měli toho soupeře, dá se říct, na lopatě, ale bylo to vyrovnaný a bohužel tentokrát nám jenom nepřálo štěstí, takže zase velká pochvala i pro holky. Určitě to tady s těma dětma je teď na dobré cestě, jak celá mládežnická házená, vlastně v Kuřimi konec konců, kuřimská házená je největší oddíl teďka v Jihomoravském kraji a konec konců vlastně i na celé Moravě, takže je to vidět, že ta práce, kterou tady kolegové trenéři dělají, tak že nese svoje ovoce. Akce si klade za cíl motivovat rodiny s dětmi ke sportu a k bližšímu kontaktu se sportovním zázemím, jímž Kuřim disponuje. Máme tam samozřejmě i běžný skákadla, soutěže pro děti, střelbu z kuše, RC autíčka na dálkový ovládání a další soutěže se měřením střelby na rychlost. Takže to jsou takové věci, které si myslím, že třeba zase nikde jinde moc nejsou, tak jsme se snažili to udělat takový pestřejší, aby to bylo trochu jiný než takové ty běžné dětské dny, které děláváme třeba v průběhu roku jako sportovci. Takže si myslím, že pro ten letošní ročník máme co nabídnout. Devátý ročník festivalu Handecfest po sportovních výkonech a soutěžích vyvrcholil hudebním vystoupením kapel Vltava nebo Laura a její tygři. V letošním roce mám velkou radost, že se nám podařilo přilákat kapely, jako je Vltava. To už jsme dlouho chtěli získat. Oni nějakou dobu tady vlastně nehráli, nějakou dobu vůbec nehráli. A je to taková poetická partička kolem Roberta Nebřenského, známého herce třeba z divadla Sklep, kde s nás prostě baví ty jejich vtipné texty. Kolem toho vlastně už se nabízí přizvat další takovou kapelu, která byla legendární třeba v těch 90. letech, kdy třeba my čtyřicátníci jsme byli mladí. A dá se tím pádem jako hnedka navázat na to, že tady máme potom Lauru a její tygři. Laura už u nás na Handecfestu hrála a byli jsme z toho tehdy natěšení, tehdy to bylo vlastně na zámku, takže i letos věřím, že si to všichni s Laurou pěkně užijeme. No a pak tady máme kapely, jako je Maniak nebo Kudla s kapelou v krabici, což jsou takové naše stálice, a vzhledem k tomu, že jsme to dělali poprvé před 10 lety a už tehdy u toho byl třeba Kudla a Maniaci byli hnedka v dalším ročníku, tak jsme si řekli, že v letošním roce je znovu oslovíme, takže je to taková naše srdcovka a máme ty kapely rádi. A těšíme se na to, že už si zase tady našli takový nějaký naše kuřimský publikum, takže vědí, že tady v Kuřimi to vždycky vyjde. Ne každý si umí objednat od počasí duhu, na kterou byla skutečně příjemná podívaná. O něco horší byl střídavý déšť, který ale neodradil bezmála 500 návštěvníků. Je to skvělý, že počasí nám krásně svítí sluníčko, ale do toho zasypává déšť návštěvníky festivalu. Tak je to taková jako bizarní vizuální podívaná, jak nám ta dešťová přeháňka s mraky a s bouřícím nebem rozhání ty lidi od pódia. Tak ne každý rok máme štěstí na to počasí, tak někdy se prostě trefit musíme. Korunu žádnou. Sedím doma, sama doma, peněženku prázdnou.